Čaj o sedmé, který pro své dámy, ženy a dívky pořádá Praha 1, se pomalu stává tradicí. Máme třetí setkání s tím, že máme hostem paní Elišku Haškovou Kulič. Je o ní enormní zájem, dámy se musely přihlásit, tak jsme rozšířili počet míst ještě o dalších 10 až 15. Účelem těchto setkání je zajistit ženám příjemný a pohodový večer, kdy se mohou věnovat sami sobě, svým přítelkyním a také se dozvědět něco nového a setkat se s milými osobnostmi. Paní Eliška Hašková Kulič je významná osobnost, která sloužila u 5 amerických prezidentů a věřím, že téma etiketa je věc, kterou dámy z Prahy 1 zajímají. Etiketa pro mě absolutně znamená ohleduplnost pro druhého. A o tom to všechno je. Musí ta báze etikety být v etice a v zdvořilosti a ohleduplnosti k druhému člověku. A když čaj, tak skutečně lákavě voňavé šálky. Dámy ochutnali čaj adventní, perníkový i zelený s banánem. Čekalo na ně i malé pohoštění, aby večerní pohodě nic nechybělo. Já se těším na paní Kulič, že to je taková úžasná dáma, která vždycky přinese takový obohatí toho člověka i v dospělosti. Paní Kulič znám a já mám strašně ráda. Velice k ní vzhlížíme, obdivujeme, jak vypadá ve svém věku a moc se na ten večer těšíme. Já myslím, že je to úžasný. Já často přednáším jen pro ženy a to mě nejvíc těší, protože já si myslím, že české ženy jsou úžasné, takže ráda se s nima bavím. Pohoda panovala v celém prostoru Galerie 1. Je tedy zřejmé, že čaje o sedmé svou tradici udrží. Johanka Hubičková, Televize Praha.